Tak zdar z lidi, tady Starisky, je to nás u dalšího jinoši Shadow Worker, tady ukládu epizody 33, tak nám právě začíná ráno. Ano, a my jsme trošku jsem se těžil malinko, mám trošku stounu. Zase jsem se jako natěžil něco takhle v noci, byl jsem dvě hordy v podstatě, jaký hordičky, no malinký, nic extra. A my se tady podívat takhle k Bobovi, co prodává takový Bob. Jo, nám. A... Abychom věděli, jestli si máme něco samozřejmě jako od něj koupit. Zase bych doufal, to by strašně super. Hele, co tam je, vidím zase. Jeden jelen. Druhý jelen. No jako smůlu holka, ty taky. Žeš jo. Tak, a my si chceme podívat. Napřed, co má za úkoly, to je jasný, ale... hlavně, co má teda za... Za ty věci na prodej, jo. Takže začneme. Má to, jak vezmu takhle sedu takhle celkově. A co tady máš, kámo? Ty máš mikropiny, tam se zajímá nějaký party, ta zatím jako také tráví potom v AC, to bylo škoda, možná skoro nekoupit, to bylo, koupíme i tak. Tak, co tady máš, nějaký tyhle ty kraviny. Dvě krusible, jo? Ty vole! SMGčko! Co to jde? Ty vole! Tak počkej, jo, ty máš toho hromady tady. Nerd boots, jasně, dobrý. Má lepší preacher gloves. My jsme taky mohli koupit, tak počkej, to má docela hodně, hele, čověče. Ale hlavně, on má... Má jako SMGčko, to by jako vůbec nebylo špatný. A ještě k tomu má... Ještě k tomu má ty dvě crucible, ty vole, to jako... Držubu. Počkej. Elixir. Dobat, nice. Elixiry mi dej všechny, vole. Počkej, já si jdu pro prachy, to ne. To musím prodat, hele. To tě musím, kámo, jako prodat. To ještě něco vyděláme, samozřejmě. Tomu něco musíme střelit a... Počkej, teoreticky... Jako pět SMGčko. Teoreticky si myslím, že nám jeden crucible bude jako stačit. Takhle, jinak. Forged steel, chybí nám jenom ten crucible, jako jo. Tady máme iron dokonce docela i jako hromady, můžeme nám vyrobit steel, ty vole. Počkej, vole. Máme nadspěte ty všechny bullshity. To si jako nechám jenom jeden, samozřejmě, tady si nechám taky jeden. Co můžem ještě jako prodat? To nechce, že jo, to je jasný. Debil. Vyráběli steel, ty vole, tak on by jako docela, on by vynášel, si myslím. Co by těžit teda trošičku armor, toho je, ty vole, nepotřebujeme tolik. Nevíme, víš, co budeme potřebovat, ale tak jako máme to hodně. Asi už nic prodávat nebudem, co, to je jako zase škoda, ale spousta nábojů, který jako bychom jako taky nemuseli, nevíte, náboje zase. No, radši ne, náboje si radši necháme, samozřejmě, ty vole, nic se s tím vůbec nic. Ale, molotov je úplně k ničemu. Ten prodáme. A time charge prodáme taky, já neserem. Takže to máme tohle to máme, jasně, ok. Ok, takže... Šel jsem si za to maso? Jo. Tady máme kolem ještě masa, tak pro zajímavost. Je hodně. Co máme hromady? A ještě toto, my ty hlavně, ještě bychom mohli zkusit. Máme ty jako dva skill pointy, jo. Zkusy si ještě něco vzít na levnější a na větší prodej. Nebo něco takového, jestli třeba něco zhrá jako selling a něco se ten buying, jestli to koukneme ještě, než to samozřejmě hned mu všechno vyblijeme, náš plán, takže počkej kámo, jestli podíváme tady, my víme, že můžeme dát samozřejmě, my můžeme dát tady o 4%, jo, tak to je jasný.
Nemáš tady něco ty, jakože Raskal dává 3%, když prodáváme. To je teda 6% a tam to dává i při... Jasně, tak to se nám nevyplatí. Tak to ne. A Flogy tady má co? Co tady, ale increase... Servonus 5%. Počkej, víc experience, když prodáváme, jo. Ty vole. To je dobrý, to se... Nad tím se pozastavíme. A to si myslím, že tak všechno jako z toho, takže tady už určitě nic takového nebude. Tady 5%, asi to ale 2 body. To ne, takže a já bych to dal. To jsme pity, takže bych se dal ještě k tomu. Dáme tady Better Barber. Tak, kámo. Jo, jsem rád, že mi fakt jako na mě reaguješ tak, jak v reálu mluvím, to jsem rád. Rozhodně potřebujeme. Tady máš, tohle si vem, to si vem. To nechceš. Základní věc, co musíme koupit, je rozhodně jeden Crucible. Máme 121 tisíc. Počkej, vole. A my si teď můžeme koupit buď SMGčko, anebo haky hovno. Takže bych koupil SMGčko, co? Co myslíte? Já myslím, že jo. Já myslím, že to je dobrá volba. Kupu SMGčko. Ha! Paráda. Jo, a ještě můžeme vlastně koupit ty lepší Preacher Glove. A co to ještě tak máme? Bonus od Woodekin, to nepotřebujeme. Milý, to ne, to máme tamto. To jsou taky kraviny. Orblock Damage. To je takové něco jako špatný, jo. Máme, to je Heavy Armor. No a to ještě nevadí, jo, ale... To se nepotřebujeme. Jo, nemáš zač, kámo, nemáš zač, asi ten Crucible, teď budem način vydělal, kámo, trošku, ty by se budu sypat penízky a nevíš vědět proč. Budem těžit iron, vole, a budem ti prodávat normálně, budem ti prodávat steel, jako, aby si věděl. To už tady leží červě dlouho. Jsme teda trošku bez peněz, ale máme dvě klíčové věci, máme super S, takže dáme ty SMGčka a vezmu a zahodíme do hejzlu. Takže první věc uděláme, to si dáme bohem. To dáme taky s bohem. Dobrý, teď potřebujeme prachy, takhle nahradíme. Preacher Glove Wear, tady dáme Modify s bohem. Teď dáme Modify sem. Tak může být dokonce 3 módy. Takže ještě potřebujeme nějaký mod na ty a to je ale lehký, že jo, všechno. Jsou, takže tam musíme dát co, člověče, to by tam dal, to by tam šlo dát, to nic. Nebudem to asi úplně hrotit, potřebujeme spíš, heat resist, momentálně. Takže co, nazpeme tam heat resist, tak na prodej je teda tohle to je na prodej. To je hodně drahý, to se potom prodá. A máme SMGčko, vynikající práce. A to SMGčko se dá dát co všechno? 3 mory. Ten dává kolik? Jenom 50%. My nemáme nějaký lepší. Máme... Stojí 6 litrů, tak je to drahý mod. Co to jmenuje? TM, že jo? Steel máme, goldy nemáme, nemáme silvery a nemáme ty, takže tam máme jenom momentálně tu půlku. No to se... Počkej. Kámo. A nemáme hele Advanced Bellow, jo, to nemůžeme ani craftit, co? No ani hovno, ale nemám to náhodou nikde hozený. Tady máš vole prostě táhně dělat steel, jo. Není clay, jo, hovno si až prdel. Takže naspem tam clay. Bez diskuze. A to jsme tam ani, to jsem ani neprodal, že jo, prás ty vole, který ani nevím kde je tady, no, tak jsem to někde měl. Nevadí, takže my můžeme sem dát, že my se můžeme dát. Takhle pěkně nám je sem. Barel. Scope tam dáme, to nevím ty vole. This is rate of fire. Handling bych tam dal.
Ty mody naházím pryč. Tyve, dobrý, ale. SMGčko, ty, tak tu bude lítat teď už, hele. To má, jaký to má damage? 112. 112 má SMGčko damage. Super, úplně bomba, jak svině, takže to tam bude úplně, tam zbožňuju, to je super. A teď teda my se nechcem moc jako extra zdržovat. Dál, už jsme zdrželi jako teda na druhou stranu jako dost. A nepodíval jsem se na ty jeho úkoly, kde byl. Kde seš? Slyším, jestli to je někde. Takhle. No já bych zajel do toho Burning Biomu asi, stejně, tak jako tak, a budeme se tady spawnula jako jo, teda spawnula jako, spawnula znova, hele, už se to mi si spawnou zpátky, hele, šmejdi. Do těch POI, nebo do těch míst, kde jsme už nebyli nějakou dobu, takže na to bacha. Komu jsme udělat ten, to nevím, já to nechci u toho rozebírat prostě, protože mám ten křáp a to mě jako nebaví, jo. Je tak nějak šlo, my nemáme asi označený, že jo, žádnej kol, že jo, teda kol, nemáme označený iron nikde, ne, takže by to chtělo označit někde iron. Nějakou cestu tady, jakhle. To mohlo vytěžit taky nějaký iron potom taky někdy. To nebylo to teď ještě rychlejší na tu bázi, čověče. To je tady zase. Ta základna, tyhle. Ranger Station Alpha. Oh! To byl asi iron zrovna. A tam je už naše základna. Tam jsou, hele, tady jsou jako nějaký... A tady jsou tři irony, hele, tady. Tam se pojedem asi kouknu. Máme ještě u sebe. A to jsem nechtěl, hele. Máme u sebe všechno, co potřebujeme, že jo, jasně. Jo, tady by to bylo cool, hele. Tady bych viděl, že tady bude iron. Save point, cave, iron 1. Tak, tady potom budeme těžit iron, tak vedle gen pěkně, hele. Tak to je super. Takhle vedle gen, se můžeme vždycky jít schovat. Takže já tady zajedu asi k Jen. Mistříme. No. Zase škoda je... To nevzít to maso, že jo, proč ne? A teď vezmeme zase nějaký úkoly, jeden nebo dva. Vidíme podle toho, co bude mít, jo. Když se kouknu. Jo, to je pořád to samý, jasně. Takže chceme se podívat, co máš teda za joby, jo. Mě nesla daleko, co je to fetch, jo. To jsme už dělali stokrát. Pass and gas, no, to je za ty auta. Já ten pass and gas asi vezmu. Ale tady jako nic jiného extra není. Takže já bych udělal ještě trošičku jinak. Já ho jako vezmu, ale... Vykašlu se na něj. A koukneme. Trošku jako do toho města, jestli tady je taky jako nějaký downtown. My zkusíme jako něco jako takhle tudy. Jsme taky nemohli pozbírat jako nějaký schématiky, jako jsme to dělali v té poušti. Něco jako v tom smyslu. Pojďte sebrat nějaký jako jednoduchý barák, klidně jako vyčistit jakoby normálně na... tam viděl mrakodrap, takže si myslím, že tím směrem, když pojedeme tudy, myslím, že to bylo prase, jsem slyšel, ale... Jo, pojedeme takhle tudy třeba, jo, teda. Já jsem to trošku asi sekat, si myslím, ale jakoby my chceme ty schematiky, takže who cares. Jo, tam je taky nějaký district. Možná, že bych to zkusil vzít na tudy. Nejdřív. To není nějaká komerční. To asi mají baráky, tak já vlastně, tak já tady jdu tamhle, no. Tak, a tady, jo. Je vlk. Nech to bejt, můj vlk. Tak, ačkat, to je všechno hezky pobereme, tam je asi prasátko, to zabijeme pěkně. To je to debila, ale takhle odstřelíme.
A tady víc? Je tady ještě. Ty už si nevím, jestli si nechceš šetřit ty body. Na toho ransakra, aby nám padalo víc těch báglů, jo. Takže vy si tady nepotkáme zase darvolfívka. Město je to pořádný, co to je za. Je spousta schematiků. Takže dobrý, ale tak jsme tady asi v tom klasickém downtownu. Takže tady jako naběhneme samozřejmě. Tam je posilovna, tam asi nebudou moc schematiky. Tady jako, tady asi dobrý. A tam je... Okay. Tam je ten radiáč, ale s ním může padat ten bagl. Kolik tam je těch hajzlů? Tam bude sám, ne? To je obyčejný borec. Vole. Panej hajzlo. My zkoušíme SMGčko, ne? Tak pojď, kámo. Dobrý, smazali jsme ho. Ty kámo, kam jdeš? Nevadí, ale spousta schematiků stále. Přijde to hodně rychle, že to SMGčko, člověče. Dobrá sypačka. To bude asi trošku kousat, ale... Co no, jako no. Počkej, proč to svítí... To je svítí zeleně. Čili tam se vrátíme, tam možná bude další zelenáček. Nevíme jo, Urbana. Vyneš indoors jo. No tak se, o, super. Počkej, a tady to bylo divný, počkej. To zeleně. Tady. Podivný. Tak jsem zdálo, nebo jsem... Jako jdeš, tak ho zkoušíš. Já to nevím, ale kde se mi tady ukázal ten... Tady hele, tady nějaký zelenáček. Tady někde svítí nějaký expert. A krk obok? Tady někde. Tady... Tohle debila vždycky nemůžu trefit, čekaj, jak to znáš, že... Normální králek. Oh, tady je, oh, fuj. Pojď ven takhle, pojď hance jak vylez. Tak nic, tak z něj spadlo nic.
To SMGčko, to jim bude dávat jako svině. Chci dá říct, že nejsme jako scared úplně. Dobře. Jo, či tam byl ten crack ebook někde, viď, že jo, počkej, to jsem debil. Já jsem sám to zapomněl, ty vole. Kolka. I to bylo tady někde, ne? Jo, jsme tady, dobře. Savage Country, jak to taky není špatný. Tady je nějaký, tady nějaký schematičky mi takhle nacpí. Ještě mi bývá ten policaj někde. Tady ne, někde. Někde je. U knížky nahoře. Super. Tak je něco víme ještě, co to bylo? More silver and diamonds and looting, jo. Tak ještě nevíme pořád, jo, něco. Je dobrý, kašl na to. Tak tady prohledali nějaký trošku krk. Uhle, jsou další knížečky, ale pěkně nějaký nový stánek, no co to je? Máš něco vevnitř? Cloud 97, jo. Nějaký hadry. Už jdeme mimo město, to je špatný. Já to naběhnu takhle sem. Chci zařvit třeba. Tam je leze, vole, co zdám, to je buš? Zase tam plazí darlo, jsem si myslel, čověče. Skoda, no. Bowling. Elektronik něco tady je, jo. Haló? Graforge ahead. Do toho debila, já se prostě netrefím, já nevím. Může být schematiky, jo, to jsou schematiky, super. To je shelf jako jo teda. Jo. Díra v obchodě, jasně. Máte tady. To je nějakou debila. Co bylo z tohohletoho? To byl papír. To byl dobrý papír docela taky. Tak tam toho bylo. Vás tady dát jako hodně no, jestli tady všude někde. Kam vede tohleto? A dáme další svítivej. To to jdem zabít, hele. Kopni. Ten nemá ani dement. Jdu vpravo ode mě. Tak počkej, kámo. To co se tady stalo, ty vole, nevadí. A tam je ten jeden normální rdeáč. A tady ještě nebyl nějaký ňouma. Tady. Byl, ano, už není. No, ok, nevadí.
Zase nic. Škoda, ale aspoň no, steel už nepotřebujeme, steel už si umíme vyrobit sami. Steel si umíme vyrobit sami. A nábuj máme hromady, jak paráda. Co by dělal, jak jsem, co se tady jako stalo? Taky mluvím, nějaký schematičky nejsou, tady není, a ve fire trucku. Fire truck, to tam je schéma, a to budeme skrpat potom všechno na jedno, na to teď kašlu. Ale, když jsme takhle tady jo, takový dobrý nápad, tady je policijní auto, tady máme takhle nějaký ty, to ještě tady, to ještě pobereme takhle pěkně. Můžeme se na to vůbec koukat. Kašlu na to, protože to tady vezmu. A ještě vezmu tady. Tenzer. Tak, a tyhle. No, můžu vlastně dělat takhle, máme tu, o tu zbraň v podstatě míň. Takže bychom to mohli udělat takhle a lokneme se teda o jeden míň asi. Tady jsem tak rovnou skrpnu tyhle ty některé schematiky. Tak, kámo. Nic jo. Ovno. To jsem nečekal, čekal, že jsem tady, že tady na mě vyletí jako nějaká garda a ono zase nic. Jestli vlastně bylo, že jo? Nebylo jo. A to byl jiný nový stánek. To by se mi líbil teda tlumič tvé na tohle tu bouchačku, to by se mi jako líbilo jako hodně. A to asi ubírá damage, no, to je asi jako škoda. Už na pistol by se mi líbilo tlumič potom, ale kdyby jsme tady jako teď šli a půjdu takhle dál asi. Nějaký mrtvoly. A já bych se jako vyhrábával, no, ještě možná ne. Tady je nějaký jako parkoviště, jo, co to jako máme tady, hele. To neznám, to je nějaký nový. Tady je spousta, že jo, dřeva. Nějakého spáleňáka debilního. Máme nějaký blbcidou. Taky, ty co jako, ty jsi jako zdravej. Dobrý, ještě prohledáme ten auťák, než mi sem doběhnou blbci. Tak. To se jako začíná nějak z... ty bouda, nebo to je psí ten. On tady někde bude. Už jde. To myslel, no. Já jsem skáču mu vysoko. Tam sedí, ne, Debend? Co jste tady měli? Takže mi dej tohle, dík. Dobrý. Nějaký knížky, hele. Další knížečky. Já už zase to vyplatí možná pomalu tebe víc. Je pa Impulse Factory, to je veliká, no, tam jako úplně nepůjdem. I Candy Company, jo. To seklej nebo co to je? Mi čumíš nebo? Postupně teda takhle zpátky, tak je doprava. Těm zombíkům. Dík za bagl. No já možná víš co uděláme, já možná zajedu už jako zpátky. Tam jsem tady. Zajedeme zpátky a těžíme ještě nějaký ten iron. Program já, tak tady jsem možná, tady jsem byl? Byl, no. Ten iron je v podstatě teda tamhle, jo, to jdu jako jdu. Já prostě iron je v podstatě tam je tím směrem, ok, jak já tam takhle najedu. A tam teda takhle najedu, a jsme prostě máme tady také další část, takhle tady toho města, a vidíme, to jsou že prostě baráky, no, to jsou prostě obyčejný baráky všude. A jich tady teda dost, no. Já jsem teda teď vzpomněl, že mám asi nějaký ten úkol, nějaký ten challenge hotovej. Něco jako...
Kojoty, že jsem zabil, nebo... Jo, to není to. Něco takovýho, člověče. Vycouváme... Já vycouváme... Cování moc nejde. Já to dělám teda tak, že teda vytěžíme nějaký to železo. Já přečkám v... Ale to je můj barák zrovna, hele, vidíš to. Já přečkám se tady... Čili, to je ten? Jo, tak tady jsem už zabil, škoda. To tady wolfa, tak nic. A přečkám teda normálně na tý nový rozestavený základně. Kde to snad jako zkusím jako nějak v podstatě, dá se říct, jako dodělat, že jo. Ale čekaj, jsme tady nějaký checkpoint, čekaj, to jsem nějak blbě. Jo, já jsem byl jedna. Čekaj, a tady, ne, tady ne. Tady checkpointík, držek, to přejedeme. Tak, zajedeme k Jen, vezmeme si teda, tak to nastavím takhle, kouknu na ty challenger rovnou. Jo, tak za prasátka, kecám. Tak za prasátka. A to dostanu u obchodníka něco, to jsem se to opět podívat, debil. Jo. Tady jsme něco měli takhle jako dostat, tak počkej. Já to tady naběhneme. Semhle, zavřeme si. Kvůli jsme tady dneska neudělali, jsme se dneska jako vykvajzli. Bladed action skill, jo, hovno, já si dám tohleto a dám si i klidně tohle a dám si za ten bladed, chci to, nechci to, to je dobrý, jo, to se dáme klidně. Kouknu, jestli máš nějaký jako dobrý buky, já si budu začnu takhle jako kupovat, jo, tyhle ty jako, tam ty drahý ne, jo, a to je jako, tyhle ty jako budu brát, to je na skrepu tyhle ty teda, co už všechno umím. A 14 armoru jsme dostali, no, je to něco tady jako je. Pistol action skill, no dobře. Tak jo, něco tady to opravíme teda. Tak a tady byl někde ten iron, teda. Já ještě tady možná udělám to, než jsem to už jenom udělal, když vyčistím tady ten camp. Od těch vojáčků. To je pojď, kámo. Tahat je tady někde. Berem tady ty kempingové lavičky. Krička. To je tady nějaký food. Je tady nějaký náboj nebo něco, tam nějaký truhličky, čekej. Munition box tady, oho, dobrý. Not bad. Další munice, to nic. A jo, něco tady bylo, hele, docela. Ok. Nic, ale já tady musím ještě stejně vysekat také ty stromy, si myslím, protože mi tady budou docela, si myslím, jako překážet. A tady to děláme se klasicky, hele. Já myslím, že takhle. Building block, uděláme si jich 500. A to tady zase ohraničím. Máme to, odstřelíme typka. Možná odstřelíme. Střelili jsme. No a... Jdeme kopat, jdeme to je zahájit, takže kopal jako i ty hlíny pěkně. Tak a jdeme ještě do toho dělat kobl, takže.
nech to bejt, jak svině. Ale mám ho tady, no jo. No jo, tak to stále nic dělat. Nik. Tak, máme teda noc, tak já se přesunu teď na naší základničku. My jsme už tady, už se nám tady nakupil heat, takže teď to vlastně trošku zase malinko spadne. Takhle, že by nám to podstatě jako je jedno, že jo, aspoň je víc expu. Ale, to se sem, já nevím, jestli to víte, ale ten heat by měl fungovat tak, že pokud těžíš, asi jsi skrčenej, tak by to mělo generovat míň heatu. Jo, to platí jako všeobecně jako u všeho. Takže míň heatu je, když pořád jako sníkujete, jo. Měl se ten kojot, ty vole, jako na co? Vadí. Tak, a my máme tady co na projektu, já to tady takhle ještě jednou takhle kouknu. Koukneme teda takhle tady nahoře. Jo. Nevykoukneme tady takhle nahoře. Ten teď nemí skákat takhle úplně jako rychle za sebou. Tak, máme tady, to si. Vyskrepní tady do prdele s tím teď. A teď. Nějaký jídlo, máme diamant, super. Tady máme nějaký, tak. Co se týče teda obrany na Hordbaseu. Nebo na Blood Moon, takže toto v podstatě fungovat bude. Tady máme ještě jenom v pořádku a už jenom nám v podstatě chybí. To máme taky dobrý a tady nám teda chybí akorát teda ta to je 49, že jo, jo to ještě o jedno teda zvednem. Co musíme teda dát, že jo, ještě ty rampy. To jsou rovnou už, to máme, to uděláme teda, jo, co uděláme na Maje. Takhle si uděláme a tady si takhle dáme teda, jo, ty si skopíru teda. A hodím se rovnou takhle, jo, to je ono, a hodíme si rovnou takhle. Takhle sem. Vypadne oni, že budou padat dolů. Jo. I oni budou padat teda dolů. Takže teď to pro nás bude znamenat to, že my si tady teda děláme teď taky tohleto. Udělám teda i zde. Tak a tady to necháme, taky uděláme ještě tři, uděláme ještě třetí takhle. Protože známe ty lítavý blbečky. Máme teda tady tu fatící pozici. Já teda nevím, ještě mám udělat teda ještě jako jednu. A už jenom jakoby dáme tu takovou, možná bych mohl. Jako poslední jako záchranou, a jako mohl se udělat teda stejně, jo. My to tady máme teda vlastně. Mohl se to udělat ještě, to je to ještě jako jednou jsem to mohl udělat a měli bychom jako jistotu si rázit, bych řekl. To už by byla jako hotovka podle mě, jako jo. Kdybychom to udělali ještě o jedna, jako. To je teď propatný, protože já se teď jako nedostanu tím, takže já si vezmu tady takhle ty tady takhle tyhle ty bloky. Já spojím, ať můžu někudy jako teda chodit. A to je co tak jako takhle nahoru, tak to dělám aspoň takhle. Takhle, tak přesně. Tady bych teda mohl udělat vyloženě ještě. Jsem se teda nepodíval, jestli třeba nepůjdu prodávat třeba cement mixer. A to nevím, jestli jsem náhodou neodstranil člověček úplně. A to nevím, ale bychom tady nechali se tady nějaký ty a tady bychom se udělali obranu, no. To by už bylo jako vložení jako ta hotová, ta poslední, no. Což teda znamená, že to můžeme jako dodělat teda. Jasněčka. No a teď si uděláme zevnitř akorát. My než ji tady postavíme, tak to si můžeme já až potom ke konci, že jo. A mě se jako zajímalo, my jsme chtěli samozřejmě dodělat tady tohleto. To pro nás bude jako důležitý.
Ale vlastně, proč ten blbec by tam, by to chtěl jako takhle skákat jako přímo na mě, aby se on jako, aby oni jako taky ty skákavci, jestli by mi neskočili přímo jako na tuhle tu jako platformu potom. Tím pádem by mi mohl doběhnout jako do zad. Jako asi spíš ne, jo. Ale jako člověk jako nikdy neví. To spíš asi uvidíme, no. Tak a tady v podstatě my můžeme si už jako navrhnout, když tam je, když si vezmeme tady takhle. Tady ne, ale ten je tady, že jo. Máme tady jako wiring tool. A máme tady i ten electric fence. Takže my už jako můžeme si vlastně navrhnout to, že čekaj, ten wiring tool, nebo ten tady máme, ten je tamhle ten sloup. Trochu každý to hezky, takže bych ho dal sem. Ten fence si dáme semhle. Pak si ho dáme jako semhle. Ale tady bude ještě muset být další. A tady uděláme taky tak jako další. A tady už bude normálně klasicky takhle plate. A tady bude taky plate. Jo, a teď to vlastně jenom stačí spojit, že já vezmu, do kterého to vede, že to mě vlastně odsaď. Sem, že jo. Tak. A to se mi potom udělá na druhé straně a budu takhle jako dva a samozřejmě sem dáme takhle ty čtyři, nebo pět, kolik se sem bude vejít, čtyři takhle dáme a čtyři a tam budou taky čtyři. A že budeme mít samozřejmě mít, to se musím potom udělat, jestli neprodávají. No a tam je, když tak nevedeme takhle tu elektřinu potom. Tady v odsaď, tady potom bude elektřina, tam je nějaký relay a naflákneme to tam. Jo, to by taky šlo. OK, takže tu uděláme takhle něco, já ten co ještě po facku takhle v té noci a uvidíme se do dalšího dílu, takže zatím si mějte fajn a teda čus.